Jsem moc rád, že vás tu všechny vidím. Tato dnešní přednáška v sérii Panorama proroctví je něco jako bonus a chci vám dát vědět předem, že na konci této přednášky chci přednést výzvu pro vás, kteří jste zde nebo nás sledujete. Pokud jste ještě neudělali rozhodnutí odevzdat svůj život Ježíši Kristu, přijmout jeho odpuštění a obdržet dar věčného života, je mou modlitbou, abyste tak udělali dnes. Dnes to ale uděláme trochu jinak. Použijeme příběh z historie jako odrazový můstek, aby nám pomohlo představit některé biblické principy. Název dnešní přednášky je Nepotopitelná loď. Budeme trochu mluvit o té slavné lodi, známé jako Titanic, ale ještě než se k tomu dostanu, rád bych to přerušil vyprávění a ještě jednou chci vyjádřit vděčnost všem, kdo se podíle na práci za scénou, aby se mohlo panorama proroctví uskutečnit. Ještě jednou děkuji kanálům, které zadarmo přenášely tento program. Hope Channel, 3ABN, Better Life. Bylo to od nich velice laskavé, velice si toho vážíme. Chci poděkovat celému našemu mediálnímu týmu dobrovolníkům, kteří pomáhali každý večer studentům, Avko a uvaděčům a každému, kdo se zapojil. Jsme vám velice vděční. Moc vám děkuji za vše, co jste udělali, aby se tento program mohl uskutečnit. Víte, vždy mě přitahovala voda. Ve dvou různých případech v mém životě jsem žil na lodi. Dům mého otce byl u vody. Na zahradě našeho domu v Miami jsme měli tři lodě. Žil jsem na lodi v Karibské moři. Žil jsem na lodi ve středozemním moři. A vždycky jsem byl fascinován mořem. Není mnoho námořnických příběhů, které bych neznal. Četl jsem knihy o velkých objevitelech. Miluji ta dobrodružství a ten pocit, který moře vzbuzuje. A tak mě také zaujal příběh o Titaniku. A možná budete překvapeni, ale v Biblii je mnoho příběhů o plavbách po moři. Dočtete se tam o bouřkách na moři, jako u Noema. Jonáš byl na moři v bouřce a nový zákon končí příběhem o rozbouřené moři. Pavel se plavil na lodi, která nakonec ztroskotala. Když budete číst jeho spisy, dozvíte se, že Pavel ztroskotal třikrát. A samozřejmě učedníci zažili hrozbu ztroskotání při dvou různých příležitostech. Takže takové příběhy můžete nalézt dokonce i v písmu. Teď bych se s vámi chtěl podělit o úžasný fakt. Vždycky rád začínám tímto způsobem a myslím, že toto je opravdu fantastické. Titanic vyplul v roce 1912. Existuje příběh, který byl sepsaný v roce 1898. Napsal ho obchodní námořník Morgan Robertson. Svou knihu nazval Stroskotání Titána. Svou knihu napsal v roce 1898. A byla o luxusní lodi, která se potopila v bouři, když se srazila s ledovcem a neměla dostatek záchranných člunů. Poslechněte si některé detaily z jeho smyšlené knihy. Nevím, jestli to viděl v nějakém snu, nebo na co myslel, když psal tuto knihu. Nazval ji Stroskotání Titána. Titán zní podobně jako Titanek. Je to tak? Byla 800 stop dlouhá. Titanek byl 882 stop dlouhý. V době, kdy se tato kniha psala, nebyla loď podobné velikosti. Šířka titánu byla 90 stop, Titaniku 92 stop, rychlost titánu byla 25 uzlů, Titaniku 23 uzlů. Titán byl postaven s 19 vodotěsnými komorami a prohlašovalo se, že je nepotopitelný. Titanic měl 16 vodotěsných komor. Oba měly 3 vrtule. Je třeba, abyste pochopili, že v té době se dívali na parní energii podobně. Jako my dnes na atomovou. Byla to pecka. Kapacita Titána byla 3000 lidí, Titaniku 3250. Počet lidí na palubě 2000 u Titána a u Titaniku 2228. Titán neměl dostatek záchranných člunů, měl jich pouze 24. Titanek jich měl 20. Ve skutečnosti 4 z těch 20 nebyly nafukovací, ale jakési skládací čluny. Titan vyplul v Dubnu z New Yorku, Titanek vyplul v Dubnu do New Yorku. Jaká podobnost? O obou se věřilo, že jsou nepotopitelné. Obě měly překonat rychlostní rekord v průběhu své cesty přes Atlantik. Obě se potopily poté, co se srazily s ledovcem tvaru pyramidy, který se překlopil 400 mil od Newfoundlandu. Obě lodě byly na své první plavbě. Mnoho nejbohatších a slavných lidí bylo na Titánu i na Titaniku. U obou lodí se zachránila pouze jedna třetina pasažérů. Obě lodě měly nedostatečný počet záchranných člunů. V obou případech ti, co přežili, slyšeli křik umírajících. Robertsonova kniha Stroskotání Titána nebyla nikdy vydána. Pokaždé, když ji předal nakladatelům, ho odmítli se zdůvodněním, že příběh je příliš fantastický a nemohl by se nikdy stát. Napsal svoji knihu 14 let před stroskotáním Titaniku. Tady je ukázka jeho knihy nazvána Stroskotání Titána. Není to udivující? Byla to náhoda? Nebo se Bůh pokoušel říct, když lidstvo vstupovalo do 20. století a člověk tolik důvěřoval ve svou vynalézavost, že ve skutečnosti jsou naše životy velice křehké. Titanic byl ve své době největší člověkem vyrobenou pohyblivou věcí na celém světě. Byl jednou ze tří sesterských lodí vyrobených firmou White Star Line. Vždy jsem byl fascinovaný Titanikem ještě předtím, než ho našli. Pak jsem se doslechl, že ho Robert Ballard a jeho posádka našli. Využívali přitom vojenskou loď. Údajně hledali Titanic. To byl krycí název výpravy. Námořnictvo financovalo tuto misi, protože hledali dvě ztracené americké atomové ponorky, které se v různou dobu potopily v severním Atlantiku. Jmenovali se Thresher a Scorpion a našli obě. Byla to tak tajná mise, že to věděl pouze Ballard a několik členů posádky. Většina z nich myslela, že hledají Titanic, který skutečně našli. Používali hloubkové podvodní kamery, aby skenovali dno oceánu, udělali si pomyslnou mřížku a projížděli ji tam a zpět celé týdny. V jednu chvíli zastavil přímo nad ponorkou Škorpion a nikdo na lodi o tom nevěděl, kromě několik lidí, kteří to natáčeli pro námořnictvo. Tyto soubory byly zvrhejněny, když skončila studená válka. Ale dokážete si představit radost Balarda, který skutečně chtěl najít Titanic, když jeden z jeho inženýrů zvýskl a z ničeho nic se v záběru kamery objevil tento obrázek. Balard strávil mnoho času studiem Titaniku. Okamžitě věděl, že je to jeden z kotlů Titaniku v nánosu trosek. A věděl, že stačí sledovat nánost trosek a že najde víc. A to se taky brzy stalo. Toto je skutečný obrázek, který se dostal do záběru v roce 1985, kdy byl po 75 letech objeven Titanic. Předtím hledali na špatném místě, protože radiooperátor odtelegrafoval špatnou pozici. Loď poté, co narazila do ledovce, byla unášena 10 mil. Pak bylo vysláno několik expedic, aby proskoumali vrak lodi. Ballard byl dole několikrát, stejně tak James Cameron podnikl mnoho výprav k Titaniku, když filmoval svůj slavný film. Řeknu vám, podmořská výprava trvala 8 hodin. Museli jste být velice opatrní, co jíte a pijete, než jste nastoupili do ponorky zvané Alvin, protože cesta dolů a nahoru trvala 8 hodin a byla extrémně nebezpečná. Tlak v této hloubce by dokázal bowlingovou kouli stlačit na velikost golfového míčku. To je možná přehnané, ale takový nějaký je tlak v hloubce 4000 metrů. Když Ballard poprvé viděl Titanic, vybavili se mu všechny vzpomínky na všechny lidi, kteří zde zahynuli. A vždy litoval, že si neuplatnil nárok na nález. Myslel si, že lidé na celém světě budou respektovat tento nález jako mezinárodní památník na mrtvé. Ale protože si neuplatnil nárok dle zákona, udělala to jiná společnost a vynesli nahoru více než pět tisíc různých předmětů, za které na akcích utržili 200 milionů dolarů. Takže toto byla jedna z věcí, kterých litoval. Ale podnikl dolů řadu výprav a proskoumal ho. Vždy mě to vzrušovalo. Pamatuji si, když se objevila první zpráva, že Ballard našel Titanic, jak jsem byl fascinován. Toto je kopie časopisu National Geographic který byl plný obrázků a tak nějak oživoval celý příběh. A myslím, že toto někoho přivedlo k sepsání scénáře na film, protože naraz měli mnohem více informací o tom, co se stalo. Titanic byl ve své době jedním z divů světa. K jeho stavbě byla použita ta nejlepší na světě dostupná technologie. Byla to elektrifikovaná loď, jedna z několika prvních. Byla plně elektrifikovaná. Nazývali ji milionářským speciálem. V roce 1912 bylo na světě jen asi 25 až 30 milionářů a 11 z nich bylo na Titaniku na jeho první plavbě. Většina z nich zahynula. Toto je fotka Johna Jacoba Astora, ten zemřel. Margaret Brownová byla vlastníkem stříbrných dolů v Koloredu, ta přežila. Zapojila se do pomoci a zá Chrany některých lidí. Možná jste si ji všimli ve filmu Přezdívali nepotopitelná Molly Brownová. Měli ty nejlepší řemeslníky, používali ty nejlepší materiály z celého světa, aby postavili tuto loď. Toto bylo centrální schodiště. Bylo vyrobeno ze vzácného tropického dřeva dovezeného z celého světa, vykládaného mramorem. Vše bylo prvotřídní. Na světě nebylo lepší cestování v první třídě než na Titaniku. Nejlepší z nejlepších. Byla to první oceánská loď, která měla bazén. Měli holictví, měli tělocvičnu. V době, kdy to ještě nebylo populární, tam si cestující mohli zacvičit. Celý svět to sledoval a byl vzrušený první cestou tohoto luxusního zaoceánského plavidla. A opravdu to bylo prvotřídní luxusní plavidlo. Všichni se schromáždili v přístavu. Byly tam tisíce lidí, aby viděli tuto loď a nikdo si neuvědomoval, že se k tomuto pobřeží nikdy nevrátí. Byla postavena ve městě Glasgow těmi nejlepšími řemeslníky a to v rekordním čase. Jedna věc, která dělá příběh o Titaniku fascinujícím, je, že lidé věřili, že byl postaven tak precizně, že byl považován za nepotopitelný. Tady máme kapitána Johna Smitha. Společnost White Star Lines řekla, chceme vás poctít před odchodem do důchodu tím, že budete kapitánem na panenské plavbě Titaniku. Chtěli někoho, kdo měl dobré záznamy, neměl na moři nikdy žádnou nehodu a určitě byl velice dobrý kapitán. A on samozřejmě v tomto stylu chtěl překonat rychlostní rekord. Myslel si, že díky tomu, že Titanic měl tři lodní šrouby, překoná rychlostní rekord při cestě z Evropy do New Yorku. Když byla loď připravená k vyplutí, mnozí říkali, slyšeli jsme, že tato loď je nepotopitelná. Byly tu různé varianty tohoto prohlášení. Řeknu vám přesně, co říkali. White Star Lines prohlásili v New Yorku, bez výhrad vkládáme absolutní důvěru v Titanic. Věříme, že tato loď je nepotopitelná. Propagační leták Titanicu od White Star Lines tvrdil, tak jak je to jen možné udělat, tato dvě úžasná plavidla jsou navržena tak, aby byla nepotopitelná. Ale byl jeden reportér, který dělal interview s kapitánem Smithem. Zeptal se ho, je pravdou, že je tato loď nepotopitelná? To je důvod, proč lidé přicházeli na palubu. A kapitán mu odpověděl: Synu, ani Bůh sám by nedokázal potopit tuto loď. A jedna dáma slyšela tato slova, myslím, že se jmenovala Wolfová, a prohlásila, že nemohla celou cestu spát, protože měla pocit, že těmito slovy člověk pokouší Boha. Lidé věřili ve vynalézavost člověka, věřili, že budou konečně schopni podmanit si moře. Důvod, proč si byli tak jistí, byl ten, že Titanic měl 16 vodotěsných komor. Každá z nich byla uzavírána jedněmi z těchto mechanických dveří. Takže pokud by jedna, dvě, tři nebo čtyři tato oddělení byla proražena, stále by byl dostatečný vztlak, aby unesl celou loď. Nepočítali s tím, že by se něco takového mohlo stát. Takže s velkými fanfárami a oslavami při nádherném počasí Titanek vyplul na cestu přes Atlantik. Udělal ještě jednu zastávku ve Skotsku a tam byla vyfocena poslední fotografie Titanicu. Potom vyrazil na svou cestu přes Atlantik a byla to hladká plavba. Na Titaniku neměli rádio. Možná jsem použil slovo rádio, ale technicky to nebylo rádio. Byl to Marconiho bezdrátový telegraf. Používali Morzeovku. A teď vám řeknu další úžasný fakt. Samuel Morse je člověk, který vynalezl Morzeovu abecedu a první elektronická textová zpráva, i když ještě šla podrátu, drátu, zněla, hle, co Bůh vykonal, hle, co učinil silný Bůh. Citoval z numery 23. kapitoly. Takže měli Marconiho bezdrátový telegraf, který posílal zprávy v morzeovce mezi loděmi. Byla to stále primitivní věda, ale cestující na Titaniku ji využívali naplno, protože stále posílali zprávy. Zasypali operátora zprávami z pozdravy, každý chtěl, aby jeho přátelé věděli, že je na Titaniku. Mám přítele, který vždy, když jede na ryby na velký ostrov na Havaj, rád mi zavolá na mobil a řekne, na zdardagu, jen ti chci dát vědět, že jsem tady na vodě, Nádherný den a právě jsem chytil mahy mahy. A pak řekne, zajímalo by mě, co dělají všichni ti chudí lidé. Snaží se tak nadhodit, že je nadovolené. A víte, také někteří z těchto milionářů na Titaniku chtěli, aby všichni jejich přátelé věděli, že jsou na cestě. Jedna zpráva dokonce zněla. Zajistěte, aby můj soukromý vlak byl včas na místě, aby mě vyzvedl. A tak byl operátor zahocen. Lidé chtěli zkontrolovat své akcie a všechny možné zprávy a on s nimi nedokázal držet krok. Takže nebuďme příliš tvrdí na Jacka Philipse. Byl trochu podrážděný a měl spoustu stresu, aby stačil předat všechny ty zprávy. A jak se plavili a všichni slavili, dostali zprávu. Vlastně řeknu vám ještě jeden úžasný fakt, o kterém většina lidí neví. Titanic je jediná loď v moderní historii, která hořela po celou dobu, kdy byla v provozu. Těsně před vyplutím vypukl požár v jedné malé elektrické rozvodně. A vždy, když tam otevřeli dveře, rozhořely se tam plameny. Takže jen zavřeli dveře a nechali je doutnat. Několikrát to zkontrolovali a byli schopni požár izolovat, takže nenarušil dodávku elektřiny. Ale technicky vzato tam byl požár po Dobu provozu. Takže když podnikali tuto velkou plavbu přes oceán, byli tlačeni do toho, aby překonali rekord. Izma, jeden ze stavitelů a investorů lodi, tlačil na kapitána, kapitán tlačil na strojvedoucí, ti překládali uhlí jako diví, aby udrželi parní motory v chodu. Plavili se velice klidnými vodami a mysleli si, že budou těmi, kdo překonají rekord. Ostatní lodě, které se spojily s Titanikem, aby zjistili jeho pozici, dostali jeho souřadnice a všimli si, jak rychle se pohybuje. Takže lodě, které pluly od západu na východ, postřehly rychlost jejich postupu a říkali, chlapci, raději zpomalte, před vámi je pole ledu, jižně od Newfoundlandu. Různé lodě poslali pět nebo šest zpráv se vzkazem, raději buďte opatrní, před vámi je led, pole ledu. Jedna nebo dvě z těchto zpráv se dostala na můstek, ostatní dal Jack Phillips Bokem. Řekl si, jak často potřebují slyšet znovu stejnou zprávu, tedy ostatní zprávy na můstek neposlal a jelikož byl velice vytížený, řekl tvrdá slova. 14. dubna 1912 tam v telegrafní místnosti lidé byli v tanečním sále, lidé z první třídy měli kuřárny, měli tam pasažéry první, druhé a třetí třídy. Většina z nich byla ze třetí třídy, ty byly hluboko pod první třídou. V první třídě bylo několik výtahů, ale ve třetí třídě nebyly žádné výtahy, ta byla hluboko dole. V první třídě měli komorné a lokaje a celé to bylo velice honosné. V ten den Radiooperátor z lodi Kalifornie, která plula ve stejné oblasti, viděl, jak rychle Titanek postupuje a poslal jim zprávu. Lidi, měli byste zpomalit, před vámi je pole ledovců. A operátor na Titaneku poslal zpět zprávu, chci vám to zacitovat přesně, rád bych byl přesný, napsal, dejte mi pokoj, držte hubu, pracuji. Byl tak vytížen, že těch zpráv bylo tak hodně, že nestíhal. Pokaždé, když mu něco poslali, musel přepsat celou zprávu. Zprávy se překrývaly a víte, jaké to je, když někomu vstoupíte do hovoru přes mikrofon a tak řekl, nerušte, pracuji. Nicméně toto tak urazilo operátora Kalifornie, že si řekl, ti chlapi na Titaniku jsou tak arrogantní. Měl zůstat ve službě do půlnoci, ale pomyslel si, že je docela ticho a tak vypnul svůj rádiotelegraf v 11.40. O několik minut později Titanek narazil do ledovce. Volali o pomoc, ale nikdo neposlouchal. Víte, Bible nám říká, že pokud odvracíme své ucho od slyšení zákona, můžeme se dostat do bodu, kdy naše modlitba je ohavností. Bůh k nám mluví skrze ducha svatého a skrze prozřetelnost, aby získal naši pozornost. Ale nakonec se může stát, že zarmoutíme a odeženeme ducha svatého. Když odmítáme jeho hlas, počase zjistíme, že jsme ho přestali slyšet. Chvíli poté, možná 11.45 nebo 11.50, to není jisté, Frederick Fleet měl službu ve vraním hnízdě Titaniku. Byl tam ještě s dalším námořníkem a měli sledovat ledovce. Mysleli si, že dokud mají hlídky, je to dobré, ale problém je, že ledovec není možné vidět za jasných nocí, kdy je voda klidná. Ledovec nejspíše uvidíte, když je trocha pohybu ve vodě. Když voda naráží o spodek ledovce, vytváří to bioluminiscenci. Někteří z vás, kteří jste byli v noci na moře, víte, co myslím. A taky můžete vidět bílou čáru, která ho označuje. Ale voda tehdy byla velice klidná, žádné vlny nenarážely do ledovce. A tak ho neviděli, dokud nebyl jen několik set metrů před nimi. Další problém byl, že muži ve vraním hnízdě měli mít dalekohled, ale dalekohled měl někdo jiný. Na můstku byl stále zmatek, protože to byla první plavba, testovali všechny systémy. A Frederika Flíta velice trápilo, že ledovec neviděl včas, ale když ho uviděl a zavolal dolů ledovec přímo před námi, trvalo stále ještě 25 až 30 vteřin, než někdo zareagoval a něco udělal. Nařídili přepnout na zpětný chod a zabočit. To byla další fatální chyba. Kdyby pluli dál plnou parou a narazili do ledovce přímo čelně, přežili by. Kdyby jen odbočili, přežili by. Ale pokud dáte zpětný chod, voda neproudí kolem kormidla a tak nezatočíte. Loď se pouze začne stáčet a klouzat bokem. Výsledkem bylo, že titanek neměl dostatek času na zatočení a vyhnutí se ledovci. Při tomto manévru narazil bokem do hrany ledovce a ten otevřel nýty na spodních palubách jako zip. Voda se začala valit dovnitř. Někteří říkají, že některá ocel, kterou použili, nechali otestovat, nejspíš nebyla správně vykována. Byla při nízké teplotě křehká. Samozřejmě voda měla asi minus 1 stupňů Celzia. Slaná voda při této teplotě nemrzne. Nějaký led spadl na palubu a teenageři, kteří ještě byli vzhůru, si řekli, jaká je to příležitost. Začali s těmi kusy ledu, co spadly na palubu, hrát fotbal. Hodně lidí, kteří byli na lodi, cítili chvění a třesení. Ti, co byli v jídelně, viděli, že jejich sklenice cinkají a přemýšleli, co to bylo. Každý se snažil zjistit, co se děje. Nakonec byl upozorněn kapitán, který byl v tanečním sále první třídy a zbližoval se s cestujícími. Toto byla nejnebezpečnější část cesty. Snažili se překonat rychlostní rekord, takže kapitán měl být určitě na můstku. Řekli mu, narazili jsme do ledovce. Okamžitě šel na můstek a snažil se zjistit, co se děje. Všude byl zmatek. Začaly přecházet zprávy, že do oddělení číslo jedna se dostává voda. Pak do oddělení číslo dvě a kapitán měl obavy, jestli můžou zachránit poštu. Lidé, kteří měli poštu na starost, když voda stoupala, se hrdinsky snažili vynášet poštu do dalšího a dalšího podlaží. Mnoho z nich zemřelo, i když jinak mohli přežít. Jen proto, že se snažili zachránit poštu a přenášeli ji z poschodí do poschodí. Někteří strojníci, kteří byli u kotlů, byli nejspíš zabiti okamžitě, protože když se tam navalila voda, oni stále překládali uhlí a byli v nejnižší části lodi. Kapitán nechal zavolat Tomase Andriuse, který patřil k inženýrům a pomáhal se stavbou Titaniku. Byl to jeden z architektů. Jakmile začaly přicházet špatné zprávy, Andrew řekl, pokud nemáme prodažené více jak čtyři vodotisné oddělení, tak jsme v pohodě. Ale kousek po kousku se stávalo jasným, že voda proniká do oddělení číslo 1, 2, 3, 4, voda se dostávala do oddělení číslo 5 a že začínala přetékat do oddělení číslo 6. A v této chvíli váha předku lodi byla tak veliká, že loď se nořila do vody. A vodotěsná oddělení nesahaly podélce přes celou loď. Možná jenom v prvních třech nebo čtyřech patrech. A tak se voda začala přelévat do dalších oddělení. A tak se kapitán zeptal Andrewse: Kolik máme času? Řeknu hrubý odhad: Máme několik hodin. Jak už jsem zmínil, Titanic neměl dostatek záchranných člunů. Nikdo je tenkrát nemýval. Věděli, že je v těch místech přes Atlantik dost hustý provoz a mysleli si, dáme signál jiné lodi, ty přistaví poblíž naší a záchranné čluny použijeme na převoz pasažérů. To byl důvod, proč měli pouze 20 nebo 16 záchranných člunů a pak ještě nějaké čluny, kterým se říkalo skládací záchranné čluny. A tak řekli, nemáme dost záchranných člunů. Byl tam jeden mladý muž, který poslouchal tuto konverzaci. Viděl, že loď už pluje jen jako zdechlina ve vodě a všichni přemýšleli, co se děje. Slyšel, jak kapitán říká Andrewsovi, nemáme dost zákraných člunů, můžeme naložit jen ženy a děti. Tento mladý muž, který cestoval se svojí matkou a sestrou, byl chytrák. Šel zpět do kajuty, oblékl si nějaké sestřino oblečení a ne, že bych to někomu doporučoval, přátelé, jen vám říkám, co se doopravdy stalo. Oblékl si sestřino oblečení a byl jediný jedním kteří to přežili. V této chvíli kapitán nařídil Jacku Philipsovi, zkus spojit s Kalifornií. On to neustále zkoušel, ale samozřejmě teď už bylo po půlnoci, nikdo neodpovídal. Víte, oni měli problémy, aby lidé pochopili, jak je situace naléhavá. Vlastně kapitán měl strach z paniky, když zjistil, že na cestě není žádná záchranná loď a že se potopí do dvou hodin a že nemají dost záchranných člunů. Netrvá dlouho, než si uvědomíte, jaké to bude mít následky, když máte 15 lidí, kteří se Vlezou do záchranných člunů. A tak kapitán nařídil posádce: Nikoho nevarujte, jen všechny vzbuďte a ať přijdou na palubu. Řekněte jim, ať si oblečou záchranné vesty. Posádka měla velice těžkou práci, protože neměli vyvolat paniku. Takže Stevardi a Poslíčkové přišli, zaklepali na dveře a řekli: Omlouváme se, madam, pane, nechceme vás obtěžovat, ale máme tu problém. Kapitán by byl rád, kdybyste si mohli nasadit záchranné vesty a přijít na palubu. A někteří lidé. Však víte, nic necítili, dokonce necítili ani náraz, a tak řekli: OK, velice děkujeme, a šli zpět do postele, nepoznali naléhavost situace. Víte, myslím, že důvod, proč mnoho křesťanů není více zapálených ve své víře, je to, že necítíme naléhavost času, ve kterém žijeme. Pán přichází a prorok Amos říká: Připravte se na setkání s Bohem. Kdybyste věděli, že umíráte a že máte tři týdny života, co byste dělali se svým vztahem s Ježíšem? Byli byste více soustředění? Cítili byste větší naléhavost? Všichni žijeme, jako bychom měli žít věčně, ale zapomínáme na to, že jsme smrtelní. Musíme se připravit. Další problém nastal, když sluhové šli do tanečního sálu a řekli pasažérům první třídy: Máme tady problém a kapitán by byl rád, kdybyste si oblékli záchranné vesty. Totiž záchranné vesty byly tuhé plátěné vesty, které byly vyplněny balzovým dřevem. Takže to byly takové hranaté věci a všichni ti lidé měli na sobě své večerní roby a říkali si: No, pokud si toto obléknu, naprosto to zkazí funkci mé roby. Toto si nevezmu. A nemohli je přesvědčit, aby si nasadili záchranné vesty. Potom nařídili posádce: Vezměte ženy a děti do záchranných člunů. Ale oni je tam nemohli dostat, protože představte si, že máte tuto krásnou vytápěnou loď. Kapitán chtěl, aby kapela hrála a hráli veselou muziku. Chtěl, aby hráli něco, co lidi odvrátí od panikaření. A teď říkali lidem, chceme, abyste opustili tu velkou loď a nasedli do toho malého člunu bez světla, tepla a hudby. A v nich vás spustíme 11 pater dolů na vodu, snad to lana vydrží. Nemohli je dostat do člunů. Zpočátku je tam museli odnést. Záchranné čluny měly kapacitu 40 pasažérů, ale několik prvních jich odplulo poloprázdných. Jaká tragédie, když nemáte dost záchranných člunů a přitom první čluny odpluly pryč, aniž by byly zcela obsazené. Už jsem se zmínil, že kapitán požádal kapelu, aby hrála. Byla to kapela Birkenhead. Dali se dohromady a společně hráli. Byli na horní palubě. Byla to velice studená noc, ale byli teple oblečeni a hráli. Nechtěli, aby lidi byli rozrušení, že jejich vysněná dovolená probíhá špatně. Lístky do první třídy by na dnešní ceny stály kolem 20 tisíc dolarů za lístek. Bylo to velice nákladné a tak se snažili s každým zacházet s maximální laskavostí a neuvědomovali si závažnosti situace. Až hodinu potom, co narazili do ledovce, vypustili první světlici. Tenkrát jim říkali rakety. A na jedné z lodí, která je sledovala z dálky, myslím, že to byla Kalifornie, byl kapitán zrovna na palubě. Rádio bylo vypnuté. Viděli, jak kobloze vystřelují světla a mysleli si, hele, na Titaniku slaví. Víte, měli jiné barvy raket pro nouzové situace a pro oslavy. A myslím, že namísto červených nouzových raket vypálili rakety určené pro oslavy. Mysleli si, hele, mají párty. To jsou ti, co se s námi ani nechtěli bavit. Řekli nám, ať držíme huby. A tak nepochopili vážnost situace. Na Titaniku měli asi 40 světlic a vypálili jich pouze 8. Já bych vypálil všechny. Vy ne? Vy taky? A jak často se modlíte? Vypálíte jednu nebo dvě modlitební světlice denně? Kolik světlic vypálíte? Měli bychom se modlit bez zůstání. Amen? Loď se potopila a oni měli polovinu svých světlic nevypálených, když volali o pomoc. Postupně byli schopni popohnat lidi, aby opustili tuto krásnou osvětlenou loď a nastoupili do člunů. Ale lidé museli být pobízení. A slyšel jsem jednu podivuhodnou věc, že světla na Titaniku zůstala v provozu. Měli tak dobře izolované rozvody. Byl to 12-voltový systém a světla zůstala funkční, dokonce i když bylo už 90% lodi pod vodou. To byla jedna z věcí, za kterou mohli být vděční, že alespoň viděli, co se děje. Tady je obrázek nějakých lidí, kteří veslují pryč. Teď už tam byly obavy. Když byla situace zoufalejší, když loď se začala naklánět a lidé viděli, že přijít se boří do vody, pak, když posádka řekla, že je třeba nastoupit do člunů, byly lidé ochotnější nastoupit. Říkali si, wow, toto nevypadá dobře a nevidíme přicházet žádnou pomoc. Pak se loď naklonila ještě trochu víc a naraz měla posádka problém s tím, koho pustí do člunů. Najednou se tam chtěli dostat všichni. Někdy lidé čekají až do chvíle, kdy sami vidí naléhavost situace, až si uvědomí, že je situace zoufalá. Ale potom přijde nával. Stalo se to i teď. Je těžké uvěřit, že i když nebyl dostatek toaletního papíru, když lidé dostali strach, že by nedostatek mohl nastat, Každý i hned nakupoval toaletní papír. Je to něco v lidské povaze, že se tak bojíme o ty nejzvláštnější věci. A potom, když záchranné čluny byly na vodě, lidé v člunech měli strach. Věděli, že není dostatek záchranných člunů, a tak si řekli: Musíme se dostat co nejdál od lodi, protože jakmile se loď potopí a všichni ti lidé vyplavou na hladinu a budou jako mravenci hledat jakýkoliv kousek plovoucího dřeva, všichni se pohrnou k nám a mohli by nás potopit. Musíme se od nich dostat dál. Tak odveslovali pryč. Někteří dokonce měli strach, že když takto velká loď půjde ke dnu, vytvoří velký tah. To je mýtus, nevytvoří to až takový tah. A tak odveslovali pryč. Lidé, kteří se dívali, viděli, jak se loď čím dál víc naklání, slyšeli, jak věci narážejí, pijána a nábyte klouzaly a věci padaly, lámaly se a drtily. Jedna z nejtěžších věcí byla, když se loď nakláněla že někteří lidé ztratili půdu pod nohama a klouzali dolů po palubě. Měl jsem přítele, byl jsem jeho pastor. Byl to starý muž a on se plavil na lodi Andrea Doria. Ta se srazila s jinou výletní lodí a obě se začaly potápět. Většina lidí byla zachráněna jinou lodí, ale stovky lidí tam zemřeli. A on řekl, že nejtěžší pro něho bylo a nemůže na to ani zapomenout, že když se loď začala naklánět a lidé klouzali a padali, slyšel, jak se lidem lámou kosti. Říkal, že to nikdy nemůže zapomenout. Mimochodem, on předtím opustil pána. Byl vychován v církvi, ale odešel od pána. Ale říkal, že po té zkušenosti si uvědomil, jak je život křehký. A toho přivedlo zpět k pánu a zůstal u pána a v církvi až do své smrti. Ale byla to příšerná zkušenost, když na své první plavbě něco, do čeho lidé vkládali nejvyšší naděje a měli tolik důvěry v technologii a krásu a slávu člověka, se může najednou zhroutit v půli cesty do cíle. Takže loď se začala potápět. Lidé se snažili dostat co nejdál od lodi. Někteří přemýšleli, nebudu čekat, až se loď potopí. Nasadili si své záchranné vesty a skočili do vody. Někteří se zranili o vesty, protože když vesta narazila do vody, balzové dřevo vystřelilo nahoru a trefilo je do obličeje. Slyšel jsem o jednom Skotovi, který když si uvědomil, že se loď potápí, nebyl to křesťan. Tak šel do baru, a nalil do sebe nějakou whisky, protože se říká, že někdy brandy naředí vaši krev a pomůže vám přežít o trochu déle. Nevím, jestli je to pravda, ale on tomu věřil. A potom skočil do vody a byl jedním z těch, který byl schopen odplavat od lodi a dostal se k jednomu ze záchranných člunů. Když se loď postupně potápila, protože příď byla velmi těžká a záď se vznášela, loď se v podstatě roztrhla na dvě části. To se dnes ví. Takže to vypadá, že příď se potápila a záď se odtrhla a ustálila se. Ale potom je váha zbytku lodi, se kterou byla stále spojená, stáhla dolů. A protože tam byla hloubka 4000 metrů, trvalo přibližně 8 až 10 minut, než se loď dostala ke dnu. Od doby, kdy se začala potápět. Lidé volali a křičeli o pomoc. Byla to strašlivá pohroma. Lidé mluvili o tom, že když byli dál, viděli a slyšeli lidi, kteří hledali pomoc. Mluví o tom také Molly Brownová. Řekla, že posádka se tak bála, že je tonoucí potopí, že říkali, nemůžeme tam jet, musíme počkat, dokud nebudeme slyšet tolik pláče. Je tam tolik lidí, že když tam pojedeme, stáhnou náš člun, potopíme se. Voda je příliš studená, nepřežijeme to. Většina lidí nezahynula kvůli utopení, ale kvůli studené vodě. Je to obrovský šok, pokud skočíte do vody, která má mínus 1 stupňů Celzia. Pokud neuděláte ponor jako lední medvěd, tak je to nesnesitelné. O několik hodin později loď Karpatia dostala nějaké zprávy a začala hledat přeživší. Tady máme fotku Karpatie. A toto je fotka jednoho z prvních záchranných člunů, který vytáhli. Můžete vidět, že v záchraném člunu je spousta místa. Mohli nabrat hodně dalších lidí, žen a dětí. Řeknu vám úžasný příběh. Už jsem zmínil, že Titanic byl jednou ze tří téměř identických lodí postavených firmou White Star Lines. Jedna se jmenovala Britannica, další byla Olympic a pak Titanic. Jeden malý úžasný příběh je o zdravotní sestře, tenkrát jim říkali stevartky, která byla na Titanicu, když se potápěla. Jmenovala se Violet Jessup. Ve filmu o Titaniku Night to Remember je z Violet Jessup několik malých scén, kterých si většina lidí nevšimla. Byla nápomocná při naloďování lidí do záchranných člunů a nakonec byla v záchraném člunu a pomáhala pečovat o několik dětí a nakonec přežila. Většina lidí neví, že Violet Jessup nejenom že přežila potopení Titaniku, ale že byla i na dalších dvou lodích, když je potkala katastrofa. Všechny tři sesterské lodě se potopily. Olympik se potopil po strážce s vojenskou lodí, která se jí jmenovala Havran, a Violet Jessup byla na palubě Olympiku, když se to stalo, a přežila. O několik let později musela Britanika sloužit jako nemocniční loď během první světové války. Narazila na minu a potopila se. Violet Jessup byla na Britanice, když narazila na minu a potopila se. Musela skočit do vody. Řekla, už jsem si na to tak zvykla, že jsem si vzpomněla, že věc, která mi nejvíc chyběla po záchraně z Titaniku, byl můj zubní kartáček. A tak, když Britanika narazila na měnu po cestě k záchranným člunům, jsem si řekla: Ne, musím si vzít svůj zubní kartáček. Šla zpět do své kajuty, aby si vzala zubní kartáček. A když se loď potápěla, skončila ve vodě. A když se vynořovala, lodí uhodila do hlavy. Řekla, že měla velice husté kaštanové vlasy. Byla tím úderem omráčena, ale později ji nabral záchranný člun a přežila. Přemýšlejte o tom. Ona byla křesťanka. Tak mě napadá verš z žalmu 91. Po tvém boku jich padne tisíc a deset tisíc po tvé pravici, tebe to ale nechá být. Pouze to spatříš na vlastní oči, uvidíš odplatu ničemných, když hospodinu řekneš si mé útočiště. Víte, pokud chodíte s pánem, můžete být na nepotopitelné lodi, Bůh se o vás může postarat. Další zajímavý příběh, a za ten chci poděkovat Kelly, protože mi ho poslala. Je to příběh o Wallace Hartley. Na obrázku kapely, který jsem vám už ukazoval. Je to ten uprostřed. Byl vedoucí kapely. Když Valais poprvé dostal pozvání od White Star Lines a vypracoval a byl součástí kapely, právě se zasnoubil se svojí snoubenkou Marí a těšili se na společný život. Ale tato práce na Titaniku byla skvělá příležitost na dobrý výdělek. Měl být vedoucí kapely. Hlavně hrál na housle a měl konzervatoř. Ale mluvili o tom a modlil se za to s Marí a řekl. Víš, jsme zasnoubeni, ale toto nám dá finanční zajištění a dobrý začátek. Ale budu muset být pryč několik měsíců. A tak se dohodli. Udělejme to. Ona mu dala malou stříbrnou plaketu, kterou si dal na své housle, jako připomínku jejich zasnoubení. A když se Titanic nakonec začal potápět, Kapitán řekl kapele, aby hráli něco veselého. Když začali hrát, hráli věci jako Alexander Ragtime. Byla to popová muzika té doby, veselé písně. jako by celé toto potápění lodi a umírání mělo být radostnou zkušeností. Ale když se už téměř nemohli udržet na nohou, tak na sebe kývli a řekli si, možná bychom měli hrát něco vhodnějšího. I přesto, že kapitán řekl, hrajte veselou hudbu. A začali hrát píseň blíž k tobě, bože můj. Je zajímavé, jak rychle se písně změnily, když se loď nakláněla před potopením. Je tu jedno úžasné svědectví o tom, že na lodi byli tři duchovní. Na paluby měli židovského rabína, katolického kněze a protestantského kazatele. Chodili okolo a modlili se s lidmi. Když odjeli všechny záchranné čluny a na dohled nebyla žádná záchranná loď, tak nějak věděli, že jsou odsouzeni k záhubě v oceánu. Všichni tři tito duchovní darovali své záchranné vesty. Jeden z nich byl kazatel jménem John Harper. Promiňte. A ten chodil od člověka k člověku a modlil se s nimi. Říkal jim, jste křesťan? Když přijmete Ježíše Krista, můžete být zachráněni. Věřte v Ježíše Krista a budete zachráněni. Vedl lidi na lodi ke Kristu a byl velice oddaný. Ale vraťme se k příběhu Valase Hrtliho. Poté, co se loď potopila, když přijela Karpatie a několik dalších záchranných lodí a hledali přeživší, nenašli ani mnoho těl. Ale Valas k sobě přivázal své housle a možná mu to pomohlo vznášet se nad vodou a tak jeho tělo bylo nalezeno. Toto je fotka jeho houslí a na nich je malá stříbrná plaketa. Je na ní napsáno pro Valase k příležitosti našich zástup od Marie. Tyto housle byly vydraženy, myslím, že v roce 2012 a byly prodány za 1 milion a 450 tisíc dolarů. Byl to jeden z nejcennějších předmětů, protože šlo snadno prokázat jeho pravost. Zajímalo by mě, jestli stále hrají, když byly prodány za cenu stradivárek. Možná přemýšlíte, jestli je ještě někdo ze zachráněných z Titanicu stále naživu. Žel ne. Poslední z těch, kdo přežili Titanic, byla Melvina Dean a zemřela v roce 2009 ve svých 97 letech. Byla pouze dva měsíce stará, když ji její otec políbil a dal ji do rukou její matky, když nastupovala do záchranného člunu. Byla velkou podporovatelkou společnosti pro Titanic v Anglii. A byla v tom velmi odhodlaná až do konce života, ale nepamatovala si tuto událost, protože byla nemluvně, když se to stalo. Přidám ještě jeden příběh o kazateli Johnu Harperovi. Po té, co se Titanic potopil, o tom lidé rádi mluvili. Mluvili o tom v kostelech, Evangelisti používali tento příběh a v kostelech se často zpívala píseň Blíž k tobě, Bože můj. A mluvili o Johnu Harprovi, jak chodil od jednoho k druhému cestujícímu a ptal se: si spasen? Věř pána Ježíše Krista a budeš spasen. Souvisí to s příběhem o tom Skotovi, co vypil visky a potom skočil do vody. Ten seděl v jednom kostele v Kanadě a kazatel právě vyprávěl příběh o Titaniku a o jeho potopení. A tento starý Scott se postavil v průběhu bohoslužby a řekl, chcete slyšet celý příběh? Mluvili zrovna o Johnu Harprovi, jak chodil od člověka k člověku. A ten Scott řekl, já jsem poslední obrácený Johnem Harprem. Zeptali se ho, jak to víš? A on řekl, tak vám o tom povyprávím. Když jsem si uvědomil, že se loď potápí a že nemáme dost záchranných člnů, Nasadil jsem si záchranou vestu, napil se visky a skočil do vody. A snažil jsem se odplavat pryč od lodi, aby mě tah lodi nestáhl pod hladinu. Slyšeli jsme strašlivé exploze, kotle vybuchovaly, lidé křičeli, skákali, padali a loď se potápěla. Voda byla tak studená, že nejprve to byl strašný šok. Nevím, zda jste někdy zažili pocit mrznutí. Ale nejprve cítíte děsný chlad a pak to přechází do pocitu pálení. Řekl, cítil jsem se, jako bych hořel a všichni ti lidé, co skočili přes palubu a další, kteří vypluli na hladinu, když se loď potopila, byla to klidná noc, a všichni ti lidé na hladině začali křičet a plakat a modlit se. A já si myslel, že jsem v pekle. Matky hledaly své děti, manželé volali na své manželky a všechny záchranné člony odjeli pryč. A řekl, v té chvíli, v té velice studené vodě, voda byla velice klidná, ale v oceánu se vždy trochu vzdouvá, každý, kdo strávil čas na moři, ví, že vždy jsou vlnky a vzdouvání, i když je voda jako sklo. A on řekl, vysel jsem na palubním lehátku. Na Titaniku byla spousta těchto dřevěných palubních židlí. A ty plavaly. A řekl, že ho vlnění přiblížilo a uviděl tam evangelistu, jak šlape vodu, protože neměl záchranou vestu. Byl to John Harper. John Harper se chytil jeho palubního lehátka a chvějícím se hlasem se ho zeptal: Člověče, jsi spasený? A on odpověděl: Já nevím. A on říká: Pak mu sklouzla ruka a proud ho odnesl pryč. O několik minut později se vrátil a řekl, Věř pána Ježíše Krista. Jsi už spasen? A on odpověděl, já nevím. On znova řekl: Věř pána Ježíše Krista a budeš spasen. Potom už nemohl mluvit, pustil se a sklouzl pod hladinu. A ten starý Scott, když vyprávil svůj příběh, řekl, v té chvíli, kdy pode mnou byla hloubka 4000 metrů, jsem pozval Ježíše do mého srdce. Byl jsem jedním z mála lidí, kteří byli naloženi, když Molly Brownová přesvědčila posádku, že se musí vrátit zpět. Víte, ten smutek ve městě, když se Titanic potopil, je asi nejblíže přirovnatelný tomu, co se dělo 11. září. Pamatujete si, jak byly kostely plné? Všichni slavní lidé a národy Velké Británie a Spojených států byly tak příšerně pokořeny, ale víte, je zajímavé, že bylo několik lidí, kteří měli být na Titaniku, ale nebyli tam. Velké množství milionářů, možná jste o nich slyšeli, herší. Ten měl být na Titaniku, nebo JP Morgan. I on měl být na Titaniku, ale nedostal se na něj. Isidor Strauss, možná ho znáte z Guggenheimova muzea, ten byl na Titaniku. Strauss, spolumajitel obchodu Macy's, byl na Titaniku. Možná jste slyšeli o další rodině. Myslím, že to tu někde mám, je to zajímavý příběh. Alfred Gwen Vanderbilt měl být na Titaniku a nestihl ho, nebo se na něj nemohl dostat. Pochází z jedné z nejbohatších rodin v Severní Americe. Později se plavil na RMS Lusitany a zemřel. Je to téměř, jako by zmeškal schůzku. Bůh mu dal čas na podmínku nebo něco takového. Ale umíte si představit ten zármutek, a ten byl ještě umocněn tím, že tam bylo 16 mechaniků, kteří se podíleli na stavbě Titaniku a pak v tom bole vyhráli jízdenku na první plavbu v zájmu budování morálky. A všech 16 zahynulo. Byli ve třetí třídě a zahynuli. Většina lidí, kteří zahynuli, byli ze třetí třídy. Zármutek ve městě byl tak veliký, že jeden svědek říkal, že dospělí muži šli po ulici a když se uviděli, objali se, plakali a pak šli beze slova dál. Vidíte, tady máme nějaké titulky z novin. Mám jich několik. Když jsem kázal toto kázání, lidé mi poslali spoustu opravdu zajímavých věcí k Titaniku. Dnes žádná naděje 1535 mrtvých, New York American. Boston Daily, Titanic se potopil, 1500 lidí zemřelo. Myslím, že jeden z nich je originál. Jeden jsme získali, když jsme byli s Karen na Líbankách na výletní lodi. Byl to asi tento New York Tribune. Více jak 1500 lidí zahynulo při potopení Titaniku. Vždy jsem uvažoval, proč toto někdo prodává na výletní lodi. Ale koupili jsme to. Víte, je to jako pouštět film o 11. září v letadle. Nedává mi to smysl. Takže když se tato zpráva dostala do ulic, zármutek byl hluboký, obzvlášť v Glasgowě nebo Belfastu, kde se tato loď stavila. A jak jsem zmínil, na první plavbě bylo 16 dělníků. Všichni chodili do stejného kostela. Uvědomte si, že v té době jste byli buď protestantem nebo katolíkem a oni všichni chodili do stejného protestantského kostela. Na ten týden byl pozván americký kazatel. Ještě než se Titanek potopil, bylo předjednáno, že tam bude tuto neděli kázat v tomto kostele a on přeplul oceán jen za tímto účelem. A stalo se, že tu neděli, kdy měl promluvit, bylo schromáždění plné nových vdov a dětí, které už neměly své rodiče. A název pro své kázání si zvolil nepotopitelná loď. Říkal jsem si, ach, toto je opravdu špatný vkus. Když jsem si to poprvé četl, myslel jsem, že se bude dotýkat toho, jak White Star Lines a jejich kapitán říkali, že tato loď je nepotopitelná a že jim řekne, však víte, neměli jste pokoušet Boha. Myslel jsem, že to bude odsuzující kázání, ale on nemluvil o Titaniku. Když začal svoje kázání o nepotopitelné lodi, nebylo to o té jedenácti podlažní lodi, která se potopila do hloubky 4000 metrů a přišlo na ní o život 1500 lidí. Mluvil o malé lodičce, která byla uprostřed Galilejského moře a byla zmítána vlnami a větrem. Učedníci si byli tak jistí, že se potopí, že panikařili a dělali všechno, co mohli, aby si zachránili životy. Veslovali a vylévali vodu z lodi, a pak se zablesklo a najednou si uvědomili, že je na lodi Ježíš. Neuvědomili si, že když je Ježíš v jejich lodi, tak i když se sám ďábel snažil potopit jejich loď, byla nepotopitelná. Je Ježíš ve vaší lodi? To je totiž jediný způsob, jak přežít tyto poslední dny. Myslím, že je zajímavé, že jsou v Bibli tyto dva příběhy o bouřce na Galilejském moři, ale loď se nikdy nepotopila, protože v obou případech byl na lodi Ježíš. Víte, přátelé, na tento svět přichází bouře. A jediný způsob, kterým se můžeme zachránit, je mít Ježíše na naší lodi. Musíte se ujistit, že jste v té správné lodi. Mnoho lidí je v církvích, které jsou možná ve světě populární, ale jdou ke dnu. A oni říkají, jak bych mohl jít jinam? Podívej, hudba hraje a všechny světla svítí a jsou tu všichni mý přátelé. Víte, když se chcete dostat do záchranného člunu, musíte se otočit zády ke všemu komfortu a musíte být ochotni nastoupit do malé loďky a odstrčit se do ledového oceánu. Pokud víte, že vás tam pán volá, někdy to chce odvahu i k nasednutí do záchranného člunu. Lidé často zápolí s rozhodnutím udělat takové změny nebo být odlišní. Ježíš Řekl, zmlkni, utiš se. A bouře se okamžitě utišila. Možná ve vašem životě procházíte nějakou bouří a hledáte tento pokoj. Jediný způsob, jak můžete získat tento pokoj, je, když Ježíš bude kapitánem vaší lodi. On nikdy nestratil jediného pasažéra. Řekl jsem vám, že na konci dnešního kázání chci udělat vízu. Chci vám dát příležitost zareagovat. Děkuji vám, že někteří z vás přicházeli každý večer na program Panorama proroctví, někteří z vás jsou dnes tady. Kdo z vás se díval online na internetu nebo v televizi, pán vám žehnej. Byli jste součástí tohoto týmu a víte, jak učíme biblické pravdy. Víme, že biblická proroctví jsou více než jen zjevení, Daniela Zachariáš. Biblická proroctví jsou poselství proroků. A my jsme vám říkali poselství o době, ve které žijeme, a že jediná cesta k přežití toho, co přichází, je ujistit se, že Kristus je pánem našeho života. Udělejme z něj svého kapitána, dejme mu kormidlo. On je náš pilot a převede nás přes tyto divoké vody. Jediná cesta je pozvat Ježíše do vašeho srdce. Jesus, Jesus. There a precious fountain, free to all, a healing stream that flows from